je třeba 3:30 ráno. Vítám vás u nového vlogu. Tento vlog bude teda z koncertu Travise. Za chvíli jedu do Prahy. Jede nám vlak ve 4 ráno. Teďka tady čekám na zbytek mojí grupy. Teď vám asi nic úplně natáčet nebudu, protože teďka budu jako ve vlaku podle mě úplně jakože KO a budu tam prostě spát. Takže nevím, co možná ozvu v tom vlaku něco málo, ale moc teda ne. Co by se řekl na cestu? Zatím? Jdu spát. Já tež. Jsem úplně tired. Zapíš. Takže máme za sebou první hodinu cesty, asi, jo. A se tady všichni fotí. Furt. Tady nám někde furt chrápe. A to tady tak hezky koupila kafíčko, že? A tady máme hezký zápas, ne, východ teda, ne západ. Tady hezký. To je krásné. Oh my goodness. Na pokoji už. A my jdeme spát, protože jsme nespali nic. Takže jsme po spínku jsme se zašli na jídlo. No. Co jsi vzal ty tady? Schválíte ty telefonky. Tady. Toto je ragu. Takže se napapujeme a teďka tady neděláme nic zajímavého. My vlastně jenom spíme, ležíme, jíme. Takže se vám ozvu, až bude něco zajímavého. Takže jsme opět na pokoji. Míša tady už jakože se snaží usnout. Čau. Čus. A jako budeme spát. No a potom si dáme nějak dokupy a pojedeme do O2 Areny s tím, že tam jedeme na 7:30, protože tam bude nějaký předskokan v 8, kterého známe. A Travis začíná až o 9:30, takže nevím, jak to fitnem s jídlem. Snad to nějak s fitnem. Teďka jsme se nažrali jakože úplně moc. A my jdeme teda na chvilku zase sleep. Takže zatím good night. Těší se na Travise? Fakt. No jo. Takže teďka tady bloudíme po Praze. Já vám tady ukážu. Za mnou je tady nějaká věž. Netuším. A my tady prostě bloudíme, protože hledáme naše známé a nevíme, kde jsou. A my Prahu, že ho neznáme, ale je to krásné. Jsem úplně červená, ale to je fiček. Už chci být na tom Travisovi. Takže update. Chodíme tady do kolečka už 3krát třeba. Jsme tady prošli. A oni jsou někde tady. Takže za boha jakože nevidím. No dobré, už jsme našli. Oh my god, Travis. Takže jsme skoupili do like shopu. Tady. Za litr. Já už chci na toho Travise a už je domů. Moc lidí. Stojíme řadu. Takže tak nějak, no. Momentálně čekáme na Travise. Už tady skoro hodinu posloucháme cvrčky. Co? Já už bych šel spát třeba. Řekni, jaký máš názor na předskokana? No super, 23-minutový proslov tady, no. Tak nějak jsme docela zklamaní, protože jediná písnička, kterou má fakt jako známou, tak ji nezahrál. Tady máte takhle hezký pódium. Tady přímo pod náma je Kalince Steinem. Máme hezký Coca-Colku a žijem. Before the show starts, open that shit. Greetings from YouTube. Before the show starts,
Open Usher.
Takže dobré ráno. Dobré ráno, Míšo. Dobré ráno, sama. My jsme jakože byli na snídaní a spali jsme tak 3,5 hoďky. Ani ne. Krásně všecko. Takže dala jsem si trošku víc do pucu. Nějak jsem se upravila. Už jsme jinak doma. Jsme přijeli už z Prahy. Ale tím to video ještě nekončí, protože jsme se rozhodli s Eliškou, že půjdeme do hororového cirkusu a já mám strašné trauma z klaunů, takže se to snažím překonat takhle. A já vám ukážu můj fit check, jo, takhle jakože účes. A takhle jako fit check, jako nic extra, nic zajímavého. Pozdravit do vlogu. Zdravím. Tak je to prostě cirkus Ohana. Je to nejslavnější asi hororový cirkus, jakože po celé ČR. A jo, kdybyste se nevšimli, Tilko, miladí s gumičkama. A ještě k tomu mám moje růžové kampusy, vám je ukázat, moment. Tady jo, prosím pěkně, moje růžové kampusy. A ty si dneska beru. Jsme úplně vepředu, fakt jako tady je pódium, já mám tady čas s bleskem, že mě tady zabili za to asi. Tady zapnu, tady Eliška a tady je pódium, jo, hned. My jsme hned jako u toho, takže jako crazy. Slíbila Kalinovi, že koupí víde. A věříte se mi to šáte. A můj
Začalo to strašně pozdě, já jsem toho moc nenatáčela, protože jsem si to fakt jako užívala, bylo to jako vtipné a záživné a bavilo mě to. A doufám, že vám to aspoň stačilo z toho Travise, nevím, jak dlouhé to video bude. Vůbec netuším, pokud bude fakt jako delší, tak se moc omlouvám, ale doufám, že vás to i tak bude bavit. A nezapomeňte dát samozřejmě like. A budu moc ráda za odběr a za nějaký dobrý komentář ohledně toho, co bych mohla třeba zlepšit na své tvorbě, nebo co zase třeba na mojí tvorbě dobré. A jakože budu ráda za nějaké ohlasy ohledně těch videí, abych věděla, jak se posunu dál. Já vypadám úplně, celé video vypadám úplně strašně, protože je horko, nebo spím, nebo prostě večer. Doufám, že aspoň jsem tady tímhle s tím tak trošku ukázala třeba lidem, kteří na Travise nemohli jít ten koncert, protože vím, že jako spoustu lidí ty lístky fakt jako nechytli a neměli to štěstí. Já se s vámi teda loučím. Čau.